Motaj se! Ani nedojdou pod jíčáře, jsou to prasata ožralí, fuj! Rovná čára, ty vole, Pálinko! Koukat právě! Ty vole, tapé! To jsme teprve v půlce a všichni jsou tak na sračku. Ty vole, ani kousek! Kuro, mazej na začátek, kura! Katě byla jak paletka! Hele, tak tohle... Všichni jsou nastaný, jak to je ovada. Kuro, mazej na čáru. Dělej. Hele, kura jo, kura jde na čáru. Kura jde na začátek a jde po rovný čáře. Kura je ožralý, prase. Ale já bych tohle už ani Tohle se jde do dosu a všichni jsou úplně na sračku. A všichni ještě někam nejdou. A tohle je ta party, co všichni jdou, to jsou ty prasata. Zamávejte! Zamávejte! Já to natáčím, to jsem já. Falinko, natoč mě, to jsem já jdu taky, ho. Tak, Pája, jde. Ano. Ne, musíš udělat kolečko, ale. A já jdu špatně. Tak. Tak nechceš. Ano. Woo! Jsem to jo!